Čau, já jsem Pedro, vítám vás po relativně dlouhé době u dalšího vlogu a dneska to bude opět trošku něco jiného, protože jdeme dělat dobrý skutek, tak doufám, že tady to video dokoukáte, že se na něj podíváte na celý. Aktuálně je teda 7:45 a my za chviličku vyrážíme do Prahy, kde se máme potkat s Patrikem. Patrik je mladý kluk, sportovec, který dřív hrál hokej, ale bohužel prodělal celkový selhání organismu a v důsledku toho má až do dneska vlastně zdravotní problémy. Má amputovanou nohu, takže by chtěl třeba i bionickou. A jedno z jeho přání bylo to, že by se chtěl naučit streamovat, nahrávat videa na YouTube a možná se stát streamerem nebo youtuberem. A s tím já bych mu měl dneska pomoct. Takže my jdeme do té Prahy a jdeme se tam s ním potkat. Zdravím, čau, Pedro, čau. Tak jdem na to. Jdeme na to. Tak po tobě. Tak my už se nacházíme v Praze ve Skillzone a mám tady s sebou už Patrika, ještě jednou, čau Patriku. Ahoj. Čau. Patrik je tady dneska z toho důvodu, jak jsem říkal, že by se chtěl naučit natáčet a ty bys chtěl spíš streamovat nebo bys chtěl spíš dělat videa nebo obojí? Obojí. Obojí, jo. A streamovat bys chtěl na Twitchi nebo? Na Twitchi. A na YouTube bys chtěl nové vydávat? Jo. OK, to krásně to. Nemáš malý cíle teda. A jméno už máš vybraný? Mám už vybraný. Jaký bude jméno? To by určitě diváky zajímalo. Bude to Paťasík, uh-huh. Ale s dvěma S. OK. To dneska založíme taky ten kanál. A ještě než se na to vrhneme, tak já bych se ti asi zeptal, aby i třeba diváci věděli něco málo, jaký je vlastně ten tvůj příběh, co se vlastně přihodilo, co se stalo. Když mi bylo 17 ještě, tak potýkal jsem jakoby nějaký problémy prostě s dýcháním. Mm-hmm. Protože býval jsem hokejista a byl jsem jakoby do toho hrozně zapálený, takže prostě nějaká nemoc nic nedokázal skolit. A měl jsem chřipku nebo prostě něco takového. A řekl jsem si prostě, tak nebudu ležet doma, ne, snad kluci mají zápas, pomůžu jim, tak si půjdu zahrát hokej. Mm-hmm. No bohužel odehrál jsem hokej, začal jsem mi špatně dýchat, přijeli tam prostě problém s tím dýcháním, tak jsme to začali nějak řešit. Odal jsem do Klatov na plicní prostě s tím, že potřebuju nějak pomoc ohledně toho dýchání. A oni mi řekli, prostě udělali mi rentgen, všechno a řekli mi, jste zdravý, jste za problém, tady máte akorát nový prostě. dýchák vlastně, aby, protože ten mi jedinej pomáhal. Vlastně to, když jsem si foukl, roztáhl mi to plíce a mohl jsem dýchat. No, tak jsem odjel domů vlastně všechno, druhý den jsme jeli na lyže a tam jsem to nedával vůbec. Prostě to dýchání, já jsem nemohl de facto ani pořádně chodit. Mm-hmm. Jak jsem prostě špatně dýchalo. No, přivez mi domů z lyží a doma to jsem prostě, lehl jsem si doma na stůl, řekl jsem, prostě myslel jsem, že jsem jenom čistě unavený. No, lehl jsem si na stůl a konec se mnou. Prostě srdce pryč, úplně. Mm-hmm. De facto jsem jakoby umřel mámě s přítelkyní v náručích. A takže mi zavolali záchranku, tam mě hnedka naložili, resuscitovali mě ještě doma, vlastně. Mm-hmm. Odvezli mě hnedka do Plzně. A tam si mě ujeli ty nejlepší doktoři, snad co jde, a až po 80 minutách vlastně mi dokázali nahodit srdce. Mm-hmm. Takže de facto byl jsem celou de facto hodinu a něco jsem bez srdce. Jasně. No, takže až když mi to srdce nahodili, tak jsem jakoby tak nějak začali na mě pracovat a nepřišli de facto na nic, protože prostě můj stav stále byl kritický. Vůbec nevěděli, co se mnou mají dělat. Nechali mi čistě ležet a čekali, co z země vyjde de facto. No a pak se začaly objevat komplikace s tím, že prostě krev napadená, ledviny ani jedna nefungovaly, střeva pryč, plíce. Mm-hmm. A vlastně šlo to i do mozku, z srdce, mm-hmm. Všechno prostě de facto v těle, co šlo, bylo operovaný. A nakonec vlastně to dopadlo to tak, že až bohužel, když mi museli vzít nohu, mm-hmm. Tak můj stav se okamžitě zlepšil vlastně. A začalo se to všechno prostě, krev už byla dobrá. Mm-hmm. A všechno se jakoby začalo prostě tou novou krví, všechno začalo zlepšovat a zlepšovat vlastně. No, až de facto z toho bylo skoro půl rok v nemocnici, jenom čistě ležet, nic nedělat, pak teprve začaly rehabilitace. Mm-hmm. A teď jsi na tom jak? Teď aktuálně? Už jsem na tom jako normální člověk. No a mě napadlo vlastně, jestli vlastně jako od malička nebo už nějakou delší dobu ještě předtím, než se ti stalo tohle, jestli si vlastně nepřemýšlel nad tím tvořit nějaký videa nebo tak, a nebo jestli to je třeba i tím, že jsi prostě očividně aktivní člověk, který
chce jako něco dělat a nemůže takhle jako jenom sedět a koukat, tak jestli třeba to není ten důvod, proč bys třeba chtěl zrovna začít točit ty videa nebo streamovat. Já už jsem se pokoušel o to dřív, když mi bylo těch 13, 14. Jasně. Zkoušel jsem to, ale prostě ještě ta technika, co jsem měl doma, na to prostě nebylo. Já jsem starý notebook, jasně, který jen tak, že rozjel, já nevím, že to jelo prostě na 30 snímků a bylo to prostě hrozný. No, já si myslím, že nám to asi pravděpodobně stačí, jenom abyste si udělali obrázek o tom vlastně Patrikovo příběhu. A já bych se na to vrhnul, ne? Ať se nezdržujem, tak se na to jdem podívat, snad to dokážu Patrikovi dobře vysvětlit. Na konci videa si určitě ještě řekneme přesně ten Patrikův kanál, budete ho mít dole i v popisku videa. Takže kdybyste chtěli Patrika podpořit v jeho tvorbě, tak určitě můžete. A jo, my už jdem na to. Já teď tam někde budu ty zoomy, ne, jsme dělali. Musíme je tam dávat, protože ty tam ještě budeš jednou ty. Jo, prostě takhle to máš, na konci bude fade out. Šup, konec. Můžu si to rovnou zařadit do nějakého playlistu, tady rovnou vždycky budeš mít, ne, není určený pro děti. Dávej to u všech videí, pokud vyloženě nechceš běhat v kostýmu nějakého provovaného tygra a nepouštět tam nějakou úplně totálně kid písničku. Masterpiece. 23 vteřin. Bez všemněl se aplikace pro dobré. No. Teď je by tady, wow, super video. No tak jo, tak to máme za sebou teda. Pro vás to asi byla chvilka, pro nás to bylo kolik, jak dlouho jsme tady? Cca. Půl devát, půl osmi. Takže jsme tady nějakých 5 hodin třeba školení. 5 hodin rychlo školení má Patrik za sebou. Hele, myslíš, jestli jsi to něco zapamatuje? Zapamatuju si většinu, protože bylo to všechno stručný. Všechno jsem pochopil, poznámky mám zapsaný. Takže snad máš všechno, co potřebuješ. Já bych vás jenom poprosit, aby případně, pokud by vás třeba Patrik nějakým způsobem zaujal nebo tak, nebo pokud byste se chtěli podívat, jak to Patrikovi jde na YouTube nebo na Twitchi, nebo kdekoliv bude chtít působit, tak si můžete podívat dolů do popisku videa, kde máte odkazy na jeho kanál, na jeho Twitch. Můžete se tam mrknout. Myslím si, že se stojí, nebo že by stálo za to poděkovat i Zlatý rybce, která vlastně celá tady to zprostředkovala Patrikovi. A je super, že tady jsou takovýhle organizace, které dělají takovýhle dobrý skutky. A já už to nebudu okecávat. Díky moc za zhlédnutí. Mějte se fajn a vidíme se třeba někdy příště. Čau. Čau.